Měnil tady za to. Tohle chci udělat závodák, prosím, pomůžeš mi? Říkám, tak ty seš debil. Ty jsi před chvílí tady byl s Drag Racerem. A prodal koupit na to tuhle zračku. A to mám z toho postavit závodák. Ale jak bys hodnotil příběh od 1 do 10, kde 10 je zaklínač? 10,3. Silný emotivní zážitek. Zastavte na moje pravé tu a čekejte. Malte. Zakoupe, já ho viděl. Přebijte si a přerovnejte to na moji levou sem. Já jsem bral trace než ani. Kamže mám střílet? Nemáš nikam. Za mnou jdeme. Zastavte na moji pravé tu a palte. Sestřel jsem ostal. Kde je Artia? Jak to chceme zjistit? Chceme jim najít nebo to chceme zjistit tou tvrdší cestou? Tak zjistíme. Jdeme pojďte. Připravte se na stojí na mailové, zastavte na mailové, tu a palte. Nice. Přebyne střed. Přerovnat na mailové sem a palte. Nepřipěj za mnou, pojďte. Zastavte za mnou tu a přebyte si. A za mnou, pojďte. Připravte se na stojí na mojí levé, zastavte na mojí levé tu a potom tu lejnu na levo. Nechodí za mnou, pěte. Postoji na mojí levo. Vedle tebe, vole. Já mám pocit, že jsem stejně dostal držky. Nedostal. Zpátky na mě. Jsem zdal, že já jsem byl jediný, kdo dělal ty schody, ty. Jaký schody? Připravte se, stojí za mnou, zůstate za mnou tu a přivíte si. Tak, do prdele. Za mnou. Tam na jartinu. Kouvud levelé nelžou. Já jsem si říkal, že... Z levé vám dal aň. Jo, za to tramuji pravé tu a rychle si vypalte. Po levé, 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 levé. To je jedno. Tam to vyjde. A za mnou pojď, a jestli vystřejete, tak pojďte zpátky u mnou. Mojžíš?
Jak to ta Artina netrefila před náma, vole? To jsou kurvy. Zapalte jim vesnici. A vomrdejte ženy. Ty jsi ideální rekrut do ruské armády. Zastavte za mnou tu a přivěď si. Nemám rád brambory. Kavka! A brambory po fermentaci? Tak palta na to. To je dobrý. Hele! Ryb. Já zastavit to a... Rabi, co teďka, ne? Já umřete! Ne, to někam zdrž... Ty umřete! Držte se furt toho plotu. Držte se toho plotu, ne... A jestli máte, tak palte. Nemám nic? Au. Aha! Když se za plotem jsou animáci, tak se postavte k plotu. Za plotem je jídlo. Pocházej nás i zleva. Pizděc, tak pojďte za mnou. Je to vlastně? Netuším 102, jak bych řekl. Tak jo, vemte, někdo nic jim nechce vzít. Tak ale! To jsou čůváci. Tě nechtějí vlajku. To jsem ještě neviděl. Si vzali. Neotáčí se Honza, utíkej. Myslím, že my jsme pozdechli tolikrát, že máme přebyto, ne? Honzík je pozadu, bacha. Abyste nestratili takhle vlajku. Hlavně nespoň. Za mnou tu. Počkejte. Pohoda, žádný stres. Svůj ražek, žabo. Přemnujte to na mou pravou sem a palte. To bude bolet. Ne, to strašně bolet. Ještě se trefit. On neřekl koho, ale. Však do sebe jediný, kdo se trefil, jsem byl já, tak jako to podle mě nebolo nikoho. Tož oni se hýbou. Ne, spíš jí. Oni se hýbou. Oni se hýbou! Nevadí, on tam je. Kuky před tebou doleva, střílej. Mám přebyto na pravou P. Au, pičo! Co jsem ti udělal? No, co kámi pičo? Hej pičo, mám slepý náboje, ale! Nehrotně mi pičo. Hezky. Kafka je pušla. Už nestřed, přebně střed. Jaj. Dobře ti nestřel, no, ty na to. Ale aspoň sex worker. Tak za mnou pojďme. Napravo. Přebnu na mou pravou, jsem napalte. Na chuj, jdi. Ale pocit, že ho trefím. Pojď, tak to ono, pojďme. Jsi žil. Zrhám, to, úplně jsem ho zabil. Tohle bylo. Větší lajna, co chceš, že větší firepower. Levý, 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 úplně levý. Aaaa. Kurva, tam jde další. Co mají, se mají nabitý. Nemaj. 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 Proč jsou to takový lopaty? Vyrkeny kund patalán!
Zastavte na moji pravé tu a palte na tu na lojnu. No jsem to fakt, že nás dechlo dost, no tak nic, pojďte za mnou zpátky a skrýmu levou. Umřete! Všichni! Kromě! Jsem to fakt, že nás dechlo dost na to, abychom mi nějak efektně vystřelil, prý, ne? Tam. Cílej, bata. Hyptasa, jak debilý. Kde jsi bych všetký mohl? Kroužkuju. Zpátky na mě. Ale máš jenom 3 preferenční lasy. Kroužkuju. Kroužkuju. Říko ne. Artyna nám pomůže. Nevím, no, minule, když jsme tohle s tou dělali, tak Artyna zdrhla a nikoho nezabila. Připravte se na zastavení za mnou, zastavte se mnou. Pojojo, do posledního muže. Zní jako, že jí velí husit. Jde si. Tak aspoň se trefí, že jo? Víte dobře, že? Wait, what? Jako hezky, no, jo, no, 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 to je jedno. Přerovnat na mou levou. Sem a palte. Ale no, dnes můžeme střílet slepýma. Ten se netrefí. Fic! Aspoň něco teďka. Stejně levý jako my. A jich víc. Přebyne střílet? Ne, tak jsem píča. Úplná velká bíča. Chceš náboje? Jako rád bych, no. Tak ještě ne. Ah. Kousl bych se do kohota. Alfred, kamarád! No, jsou tady ti u toho baráku? Lajna, která vystřelí a schová se za barák. Teda aspoň myslím, že tam byla. Tak za mnou pojďte. Pořád tam je? Pořád tam něco je, no. Hello. Dobrý večer. Tak si jdeme kolečko. Vidí správně na tu kafku. Kde tým? Nalevo. Si stěžovali, že vypušovali jsme frantíky tak zleva, že jsme byli u nich na spawnu. A ten tým existuje. Ale oni byli tak úplně u nás, takže nevím to. No úplně ne, tam co jsme fightili, tak to nebyl náš spawn. Náš spawn je zatím teďka, co naběhly ty. Co naběhly ty liney a hnedka se otočili u Artyny. Tady nikdo není. Artyna no, letí. Jak se všichni rozutekli. Já jenom viděl to dělo, jak se míří a ten kůř potom co vystřelil, že jo? To nic. Zastavte na moji pravé tu a rychle si vypal. Kde vás najdu? Jsme na... Dobrý, no. Nestřed za mnou, pojďte. Alebo první jednotka. Druhá, pardon. Se na náš normálně spawneš.
Zastavte na mojí levé tu a palte. Nice. Zásah. Já řekl, kdyby to bylo něco neobvyklý. Nice, nice. Je čupko! Ty jsi se instantně karmil. Co by to mohlo dát? To si dělají srandu. Já to spavnu a oni mě hnedka zastřelej. Jo jo, to je klasika tady, hele, a nejlepší je když... Ale nepřebije za mnou, pojďte za mnou. Zastřelej a potom dostaneš kanónem. A nic. Na tebe limete. Tu vlajku vidím, prý hovno, ale úplný. Dobrý. Stavě vtipný. Třikrát ze tří, ne? To jo, no. A to bylo na Toma, že on se byl třikrát po sobě. To dělo, vole. Ryb. Já jsem myslel, že tak vystřel. Tak ale. Tak, tady jsem safe. Plnul jsem mi před obličejem. Ramečku. Opatky se nepečou, jdeme do domečku. Jako bude řád se nám to pěkně posrát. Ty vole, právě projítla barákem ta koule. Jo, to dělá, no. Jakoby reálná koule by taky projítla barákem. Zase. No jo, ale jako aspoň jste viděl nějaký jako... trosky toho baráku. To je velmi... Kavka venku. Jo, kurva drá. Nás asi nesere, ne? Já jsem schovaný. No ale serete tu lineu, která teďka jsem zaběhla, víš. Nějaký návrhy, rabi? Můžem druhou stranu vylíst. Ale my byli první. Pojďte. Já bych sem vylešel. Abych si sednul k tomhle stolečku, ožral se tou plotkou na stůl. Oh, shit. Vypadte na moji pravé tu a vypadte. Já nechci jíst do domu. Tady nás vidí ta... Zdrejte. Au. Jdu pro ní. Do prdele vlajka. Dělej vole, limiteš vlastním vole životem. Zdrejte. Ježiš, jak nasráno. No právě. Ježiš, tak kouřte. No tak nedoleva. Rovně. Běž prostě někam, běž, jenom se nezastavuj. Za ten plot si stopně. Jde dovnitř. Tak ne. Tady můžeme za ten plot. Pojďte na moji levou pravou, přebyte si a pokud máte, Tom, tak tebou. Můžete pálit. Na co? No tak, na tamhle. Tam budou, tam fajtí. Na mravence. Mravce tady. Nestřel. Jo, oni jdou do piče. Mravce. Nevidím vůbec. Kdyby vyšli, tak jo, ale to nemá smysl. Naši nestřílet. Ani do skutu. Když se jim to pak bude snažit tak vysvětlet za mnou, na levo, jsou. Teďka zleva toho baráku stříleli. Co tam lajti? Už tam nejdem. Pošle pointy. No to je skvělé. Připravte se na stejnou i pravé, no tak nic. Do pravy teď chceš stát, když tady pálí Artina? Už ne. Už je jenom 43, no tak nic. Nás o 20 víc, bacha na kavku, nepálit už. Bacha na kavku, může v charge zůstat na koních, tak nechcípejte na to. Nepálit! Už byl old charge. Pardon, jsem se nemohl, kurva. To nepoznají. To byl 33.
Ale oni střílet můžou koulem, já koukám. Jim to je jedno. On mě revive, potom co mě zabije Artina a já hnedka chcípnu na záda. Hezky, no. Měl by jim dát ban, že prostě poserou a střílej furt. Nemáte, můžeš zahodit vlajku? Ale to pustuje morálku. Se cítím nadšení, že tu sračku nosíš, no. Na mě to teda takový efekt nemá, protože se nemůžu rozhodnout, jakou barvu to vlastně má. To takhle netrefil zrovna. To se ti ten mák taky ztrácí v té trávě. No, to tam může nechat. To je hodně dobrá vlajka. Mapa. Vynikající vlajka, no. Máme dvě. Almaraz Blitz, by mě zajímalo, co to bude za mapu, ty vole. Ty vole, to na... To na... Tohle... To je skvělá mapa. Jo, vole. Mě to do prdele stahuje, tak... Ta rakovina, tohleto. To si nepamatuju, to je ale nestahoval jsem. To je rakovina. To vidíš. Ale pičovno to je. Jo, to je tohle, nalevo, druhá zase. Taky si někdo všiml, že půlka 56, tak se mne Iveta něco? Jo, nevím, asi mají vtipný okamžik. Já už jsem včera viděl, že něco psali Ivetě. No. To ještě asi neviděli její fotku. Nejlepší, jak se zasmali jenom lidi, co jí reálně viděli, sejdem se napravo. Já tě kluku přemýšlel, jestli tady není, jo. Není, není. Nepřecházej to, budu rovnou napravo. Mám jenom vlajku. Poběžte. Vlapsi! God shuts an iconic! Jsem věl. Jak zde. Tak je to dobrý, máme tu lepší půlku mapy. Šlákci! Zas to, ne, tak nepoběžte. Rybiak.
Kvůli tomu jsem to přesně otočil, ty krásu. Zastavte na moji levitu. A můžete pálit. Proč já? Stojíte mi před mužkou. Přebyte si a nepalte. Co, já prostě vystřelit velmi to ještě. My tady můžeme kempit. Voda. Poběžte. Uf. Řekl bych, že to není správný čas na trénink. Já koukám tak, že jsme se trochu protočili břehy. Protože všichni od nás to pušli na druhou stranu a od nich taky. Jo jo. Jsi běžel naproti. To je snad 11 kilů. Vlíme to, jo? Zapisuji. To není flex pulling, vole. Ty jsi měl míň, vole, co chceš. Na mojí levou tu a palte. Rychle. Nepřebejte, poběžte skudy doprava. Poběžte se doprava, nepalte! Fakt, že jo, 11 kilů, tyhle. Jde tam za zpátky na mě.